Zdaršenou mar, dámy a pánové, máte dneska takový nudný den jako třeba já docela dneska, ano, by se dalo říct, tudíž jsem se rozhodl, že bych natočil a pro fanoušci, co by chtěli vidět, tak se směju, je to plusko, a rozhodl jsem se, že bych natočil Trinut Launch Challenge. Originální content. Mej, má to 10 minut, to je normálně žlutá lajna. Karma. Co je? Hapalo to. Ježí Chris. Oh my god, are you okay? To věděl. Ale ne, ale ne, ale ne. Headshot. Druhý headshot. To byla hetka, počkej. Třetí headshot. Tam kolik tady bude vidět z té trampolíny, to. Ten nástroj, ty vole. You're gonna fall so bad. No, no, cause it's Matrix. Kamo, další trampolín. Já bych tam něco čím si už zasměl. Ready, set, go! Cause you're stupid. No, you went too slow! Pifo, jaká otočka. A to neskouší dát těch zábradlých, ty vole. Jaj, pavok a ty vole. Ten jak odskačil, se posral málem. Oh my god. Ne. Dobrý, no. Já jsem čekal, že mu to roztočí víc. Oh my god! Je to televize. Oh,
lúzačka. Oh. Proč ty trampolín? Čtvrtý headshot. Nakopni si držku. To je dementní nápad. Get up! Oh, get up, get up! Get up! Oh, Texas! Ajajaj. You okay? Get mokenight of a charge. Oh, you all wet! It's okay, it's okay. Chudák televize, ty vole. Oj, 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 oj. Ty jediný jumpscare. Oh. Caroline. Come on, bud. There you go, bud. Ne, ten malý tam. Pokus se osmyk, ty vole. Pátej headshot. Jak to tam nemůže zvednout? Jdu to nalej do rozkrku. Bez těme neskoušej to si hrát na Tarzana, ty. Víš, to je Michael Jackson, ne? Jo, vždycky jsem z bráchu rád, ty. Ten napravo, hej, ten napravo, to je vždycky kamošílen. Yes! I left it! Yes, go! No! Jakože nic moc až na ty headshoty, hele. Ten pánové, tohle by bylo vše teda pro tohleto video. Třeba budeme mít stejně přes 10 minut, že ano? Tak doufám, že jste se aspoň trošku brzy smáli, já teda nic moc, a to se směju skoro všemu, to bylo docela slabý tohle teda. No nic, tak, like, odběr, komentář, no a já si chtěl se zrušit s vámi, když můžete a tady čus. Uvidíme se příště. Čau.